Čus lidi, je tu dneska Fex. Já vám řeknu takovou životní příhodu, jo? Normálně, u nás v malom městě je všechno roztátý, jo? Tak si říkám, fajn, dobrý, pojede se v pohodě do Olomouce, proč ne? No tak já prostě, to je vtipný. Já prostě sednu do auta, všude mokro, úplně bez problému. Pak vjedu nad Kuničky. Silnice se v zimě neudržuje. No, tak se teda neudržuje, no, když je to všude roztátý. Jo, já jsem najel a najednou jsem chtěl zatočit a to auto jaksi nechtělo vůbec zatočit. Takže si říkám, aha, tady je něco špatně. A ta silnice vypadala úplně v pohodě. No a pak se ukáže, že ona je úplně celá zmrzlá do prdele. To bylo strašný. Já jsem jel, jo, tak já jsem si řekl, fajn, zpomalím. Tak jsem jel teda na trojku. Ne, furt to klouzalo jak svině. Fajn, já jedu teda na dvojku. Jo? A tady to klouže taky, to si děláš prdel. To je hrozný. A je to posypaný a klouže to. No, tak musíme dávat pozor. No a já jsem normálně jel na dvojku. Já jsem jel 25 km za hodinu. Já jsem zkusil takhle zahýbat s volantem. A to auto se ani nehlo. To jelo furt rovně. To si děláš prdel. To není možný. Hej, takže takový jsou moje první zkušenosti s ledem na silnici. Takže pro ty mladší, kdo z vás máte řidičák poprvý, tak jeďte fakt opatrně a dávejte na sebe bacha. To je asi všechno. Tak se mějte a já snad dojedu. Čau, dneska Fex.